Poza tym bardzo sympatycznie należy kolega dzwoniowy, który jest bylo to špatný, trošku nás to bylo počasí dneska, ale jinak jako si myslím dobrý, jsem tady poprvé, takže se učím trať. Jaký je pomysl na jutro? No uvidím, jaký bude počasí, no jestli bude pršet, tak to nebude žádná sranda, protože tady to hrozně klouže, ale pokud bude sucho, tak si myslím, že to bude pěkný povození, no tady. Jo.